Můžu mít ruce v kapsách někdy, nebo to? Akorát se usmívat, no. Netvářit se jako ty vole, nebo... Takhle ne. Takhle. Dobrý den, ahoj, vítám vás u dalšího pořadu na kanálu Nářadí fanoušci CZSK. Dneska si spolu probereme nový produkty od tradičního českého výrobce nářadí firmy Narex. Já tady vítám Jirku Poláčka. Ahoj. A ten nám představí nejvýkonnější akumulátorovou řadu nářadí od Narexu, 60V systém. Takže, Jirko, já tě tady vítám, moc děkuju, že jsi za náma přijel. Vím, že ta cesta z České Lípy k nám je pecká. Trnitá a dlouhá, při dešli provozu. Jo, takže jsem moc rád, že jsi dorazil a prosím tě, máme tady tu 60V řadu, teď prosím tě, řekni mi, pro koho jí Narex vytvořil, cílovka, na koho je vlastně tady ta řada zaměřená? Jasně, jak vidíte, v těch 60V nabízíme celkem 7 strojů. Jsou to 3 úhlové brusky, 3 modely rázových utahováků a jeden příklepový akumulátorový vrtací šroubovák. Tato řada, která je nazývaná Jumbo, ano, Jumbo řada, jasně, tak je určená pro ta nejnáročnější použití. Takže jednoznačně cílovou skupinou jsou profíci, kteří pro svoji práci potřebují velký výkon stroje, a dlouhou výdrž akumulátoru na jedno nabití. Takže určitě ne prostě pro hobíka, který jednou za rok chce udělat, přidělat obrázek. Přesně tak. Jako my tady. Jo, takže nikdo si nekoupí 60V šroubovák na to, aby předělal plaňky na rígl na plotě, jo, nebo přivrtel, jak se říkal, obrázek, nebo jednou za čas sestavil skřínku, to je nesmysl. Jasně. Ty stroje jsou určeny doupry na to nejtěžší nasazení. Jirko, teď mi řekni, proč když přijdu do krámu, tak bych měl volit 60 oproti vaší dominantní řadě 18V systému? Tak postavil bych tu otázku spíš všeobecně, proč 60V? A ne 18V. Jak už jsem říkal, 60V řada je určena pro to nejtěžší nasazení. A jak já říkám, při tady tom nejtěžším nasazení 18V strojům kolikrát už dochází dech, ale 60V je směle dál. Určitě 60V stroje oproti 18V mají výkonnější motory. A i delší výdrž akumulátorů na jedno nabití. Narexové 60V akumulátory o kapacitě 3 Ah používají technologii sériově zapojených lionových článků. Díky této technologii je spotřeba proudu až trojnásobně nižší. Redukují se tepelné ztráty jednotlivých komponentů u stroje. Ve výsledku to znamená, že se výrazně prodlužuje životnost stroje, ale také výdrž akumulátoru na jedno nabití. Dá se říct, že určitě se zefektivňuje i ta samotná práce, protože nemusíte vlastně tak často nabíjet. Jasně. Důležitá informace ještě spojená s tou technologií sériově zapojených článků u tady těch Narex akumulátorů. V porovnání s nejčastěji používanými, ale paralelně zapojenými velkokapacitními 18V o kapacitě 5 Ah je doba provozu tady těch Narex akumulátorů 60V 3 Ah více jak dvojnásobná. Takže pokud by někdo srovnával naší 60V ve 3 Ah a měl vedle toho, a teď mluvíme všeobecně, 2 18ky, 2 kusy akumulátorů 18V, ano, 5 Ah, tak není to úplně 50-50. Díky té technologii sériově zapojených článků u naší baterky, díky tomu dosáhne ona daleko delší výdrže. To je super, hezký. Můžu se zeptat, co nabíjení, jak dlouho je nabitá? Celkový čas nabíjení, pokud ta baterka je doopravdy vybitá natolik, že už vlastně elektronika zasahuje a ten stroj vypíná, takže z té pomyslné nuly trvá doba nabíjení 80 minut. To je fajn čas. Ono, doba nabíjení, dneska už jsme zvyklí u těch 18V, že kdysi byly vlastně 2 Ah, tak ta doba nabíjení byla 20 minut. Jasně. Jo, možná někoho zarazí, že tady je 80 minut, no, ale je potřeba si uvědomit, že ten příměr je vlastně přibližný příměr 60V ve 3 Ah je jako 18V s 10 Ah. Jasně, jasně. Jo, takže 80 minut je doopravdy velice slušný čas. Jo, já si taky myslím, jako tam jsem přesvědčený, že když budeš mít potom 2, tak můžeš prostě krásně jet celou šichtu, což chce určitě každý bez přestávky.
V 60V řadě Narex aktuálně nabízí příklepový akušeroubovák, rázový utahováky a flexky. Ano. A já tě poprosím, abys nám postupně ty stroje představil a začneme tím příklepovým akušeroubovákem. Ten příklepový šroubovák, dá se říct, že patří mezi moje nejoblíbenější mašiny v řadě 60V. Disponuje obrovským kroutícím momentem 130 Nm, to už je síla jako bejk, proto je tady vlastně to přídavné držadlo, aby uživatel lépe zvládl ten obrovský kroutící moment. Je vybaven výkonným teda brushless motorem, nabízí dvourychlostní převodovku, maximální otáčky 2000 za minutu, můžete pracovat ve třech režimech, vrtání bez příklepu, vrtání s příklepem a šroubování, možnost nastavení momentů, pravý, levý chod, světelná rozsvětlovací letka je už dneska samozřejmostí. Jasne. Za zmínku zcela určitě stojí celokové kvalitní rychloupinací sklíčidlo s rozsahem 1,5 až 13 mm. Jasne. Pokud by někomu připadal tento stroj mohutnější než třeba sourozenci z 18V řady, tak právě, ale není zase těžší ani větší o tolik, ale nabízí až dvojnásobek toho kroutícího momentu než standardní vlastně 18V. To je potřeba si uvědomit. Zvládne se s ním už doopravdy strašně moc, když vyjmenu, řekněme, rozsahy použití. Takže pro vrtání do ocele, do betonu, lehčího betonu a zdiva, tak doporučený maximum je vrták o průměru 16 mm, což je velice solidní, solidní průměr, ale tam, kde ten šroubovák dominuje nejvíc a je asi nejvíc taky využívaný uživateli, zákazníky, tak je šroubování velkých vrtů, zvládne 10, 12 až do dílky třeba 30-40 cm. Standardně tesaři na krovy, na montáž krovu používají osmičky. Jasně. Já když zákazníkům ukazuju tu desítku, šroubování desítky, ať si vyzkouší do šroubování do smrkového ranolu, tak vždycky upozorňuji, pozor na to, teď neskoušíte vy ten stroj, ale ten stroj zkouší vás, jo, takže ho nabádám k tomu, aby se pořádně zapřel, aby se k tomu pořádně postavil, že jo. A co týče vrtání do dřeva, tak tam jsou taky velice solidní hodnoty. Hadovitý vrták do 30 mm, sukovník do 60 mm, doporučený průměr. A děrovací pilka, čili vykružováky do dřeva až do 90 mm. To už jsou velice solidní hodnoty a jasný, že tenhle stroj teda je především používám při výstavbě dřevostavek, roubenek, ať se jedná vlastně o šroubování anebo ty průrazy. Kotvení, montáž dřevěných i ocelových konstrukcí, tam všude určitě najde uplatnění. Já sám jsem třeba tento akušroubovák použil na zlikvidování pařezu, jestli tušíš jak. Jako napadá mě, že jsi takovej ten kužel, kterým jsi to jako roztrhal. Inspiroval jsem se YouTubeovým videem, kde vlastně buď vytrávají kořeny, nebo odfrézovávají a tak dále. A každý, kdo likvidoval kořeny, ví, co to je za pakárnu. Jo? Já to dělal houbou. Taky varianta. Říkám tak zároveň o testu. Vzal jsem 2,30 haďák a uřízl jsem samozřejmě pařez, který byl vlastně ukončený těsně nad zemí. Jasně. A teď jsem jel jednu díru za druhou, tou 2,30 haďákem a postupně jsem ten pařez vlastně do hloubky 20 cm pod zem odvrtal. Jo. Zasypal. To torzo, co tam zůstalo, tak jsem jenom vlastně oťukal kladívkem, ty zbytky toho, ty kořenoviny nebo toho kořené zasypal hlínou a vlastně o kořenu už ani neví. Zcela určitě to, co zbylo dole, tak to vyhnije. Takže jenom takový příklad běžného uživatele, který se nechal inspirovat a využil ten potenciál, tu sílu vlastně toho šroubováku. Takže jo, popojedeme dál a mrkneme se spolu na další nářadí, na tyhle tři rázáčky. Já jenom, teď mě docela zaujalo, stejně jak jsem říkal před časem u Festoolu, tak tam jsou všechny ovládací prvky ve světle zelený, tak u vás koukám, že jsou proti tý modrý, hezky ve vašich barvách v oranžový. Takže spoušť a cokoliv, co se tu přepíná, je vlastně vyvedený v oranžový barvě. A teď prosím tě, představ nám ty rázáky. Doplňující informace, samozřejmě Festool se opičí po nás, to je jasný. Jo, takže to byl náš nápad. Sjednotit barvu ovládacích prvků, to zase dostanu velágoš.
tím, že nabízíme tři modely, tak si myslím, že uspokojíme požadavky většiny zákazníků, který pracují s akumulátorovými rázovými utahováky, protože uspokojíme ty, který vlastně používají na menší montáže, na osobní vozidla. Jasně. Když to zjednoduším, na dodávky a na nákladní a těžkou techniku. Jasně. Jo, takže tady nabízíme ucelenou řadu od A až do Z. Tak nejmenší a nejlepší z nich je tento model. Maximální dotahovací moment 540 Nm, povolovací moment 750 Nm. A tento rázák byl vyvinut primárně pro automotiv, takže s ním úplně lehce odstrojíte jakýkoliv osobní či užitkový kus. Nikde není vyloučeno, že tenhle rázový utahovák nemůžete použít samozřejmě na nějaký menší montáže, výstavbu vlastně menších ať ocelových nebo dřevěných konstrukcí. Koukám, promiň, že tu je i redukce vlastně na byty, takže i na vlastně tesařinu částečně se určitě dá použít. Ke každému rázovému utahováku dáváme možnost zredukovat ten stroj. V tomto případě, jak už se říkal, je to redukce z půlpalcového čtyřřanu na vnitřní šestihrán, takže velice rychle můžeme ten rázový utahovák přestrojit na výkonnou vrtačku nebo výkonný šroubovák. V základu je to teda, tady to je půlcoulák a tady to je 3/4. Přesně tak. Jasně. Ještě bych rád vypíchnul, že tento vlastně, nebo všechny tři rázový utahováky pracují ve třech vlastně režimech, nebo umožňují pracovat ve třech režimech. Přepínání jednotlivých výkonových režimů je zde vlastně na té patici toho stroje. Jasně. Vypíchnul bych, první dva pracovní režimy jsou samoodpojitelné, takže v momentě, kdy ten rázový utahovák vlastně dosáhne toho nastaveného momentu na první a druhý stupeň, tak se sám odpojí a jasně, signalizuje vám dosažení toho momentu. Takže tohle je vlastně za A. Za B máme tady vlastně prostřední rázový utahovák. Tenhle rázový utahovák je určen pro středně těžká nasazení. Vidíte, že vlastně je to něco mezi. Disponuje maximálním utahovacím momentem vlastně 1000 Nm, povolací moment je 1500 Nm, což už je úctyhodný vlastně údaj. Máme tady zase výstup půlpalcový čtyřhrán a součástí balení je vlastně redukce z půlky na 3/4. Pracuje opět zase ve třech režimech. Přepínání opět vlastně na patici stroje a pro zajímavost i tento stroj na první vlastně stupeň dokáže vlastně odpojit nebo odpojuje a upozorňuje vás, že těch konkrétně 250 Nm dosáhl. Do prvního režimu dosáhl. Je to elektronická vymoženost, která dopady vám pomůže zrychlit tu práci a jste si jistý, že vlastně ten šroub nepřetahujete. Jasně. A že jste dosáhl toho kýženého momentu. Prosím tě, napadne, ještě jenom mě zaujalo. Děláte asi alternativy jenom s kroužkem, víš? S čepem nejsou. Tady třeba, tady toho nejmenšího, u toho SBčka, tak je čep. Jasně. Vidím. A tady už u těch dvou modelů, i když je to třeba 3/4, půlka, tak tady máme kroužek. Jo, kroužky, jasně. Zákazníkům nedoporučuji tam, kde je půlka, půlpalcový čtyřhrán s kroužkem, navlíkat tuto redukce. Ono ji tam dostanete, ale jde velice těžko vlastně sundat. Takže jenom tam, kde je čep. Jo. Proto je dodávaná taky k tady tomu modelu. Jasně, okay. Poslední věc, využití tady to, jak už jsem říkal, středně těžké nasazení v zemědělství či průmyslu, středně těžká technika v zemědělství, ve stavebnictví, nejenom údržba autoparku, ale samozřejmě i různých zařízení, jako jsou pásové dopravníky, jeřábové dráhy, jeřábové konstrukce, samozřejmě středně velké montáže. Je to opravdu něco mezi. Teď jsem viděl lesáci, že to používají ke kácení. Oni tam mají prostě klínek, který vlastně do toho těma rázama vrážejí prostě dovnitř ten klín se spojuje a vlastně roztahuje a pomocí toho jako finišujou schození toho stromu. Takže to bylo hodně zajímavý, takže na tohle si myslím, že tady ta síla je taky ideální a dalo by se to použít. Tak jo, přejdeme k tomu třetímu. Nejsilnější model označení, já tady zapomínám říkat to označení, ale to bude určitě někde v titulkách. Dáme to. Takže v tomhle případě jsem si to uvědomil, takže model s označením 3 HTB. Je to silák jako hrom, opět pracuje ve třech pracovních režimech.
dokážeme, jeho maximum dotah je 1690 Nm a maximální povolovací moment je 2050 Nm. Jasně. Takže dá se říct, že to, co nepovolí, to ukroutí. Je určen pro to nejtěžší nasazení, takže těžká stavební, zemědělská, důlní technika, montáže i demontáže v obrovských ocelových konstrukcí. Já sám mám zkušenost, na jedné převedce byli chlapici, který měli zakázku demontáž starého nějakého seníku, který byl vlastně zkonstruován prostě z ocele. Spousta železa, spousta šroubových spojů. A říkali, no my když vlastně jsme tu zakázku dostali, tak říkali, no my na tom provaříme kaloty, když bychom nepoužili autogen. Jo, jo, protože jasně, to byla jednolitá res. Jo. No a pak je napadlo víceméně teda se s těma šroubema, zarezlýma šroubema spojema poprat vlastně rázovým utahovákem. Zvolili teda na doporučení 60 V od Narexu, model HTB, a potom se ke mně, protože mi to vyprávěli, už to měli za sebou, tak říkali, hele, naprostá spokojenost. Za prvý jsme byli spokojeni s tím výkonem, co doopravdy nešlo povolit, tak to ukroutil. Jasně. Jo. A za druhé i ta výdrž vlastně na ty dva akumulátory, které si pořídili, říkali, to byla senzace, my jsme vlastně celý den s tím makali. Jasně. A použili jsme vlastně akorát oba dva akumulátory a ani jednou jsme v průběhu dne nedobíjeli. Jo. Takže, a to jeli pecky furt. A ta kompaktnost, že jo, když tam budu tahat něco, abych pájel, musím mít druhou flašku napojený, tady to manček na opasku, jo, je to trošku už těžší tohle, ale stejně prostě a jede, jo. Takže jo, takže to je úplně super. Hodně zákazníků třeba řekne, on to chytí a řekne, tyjo, ta váha, to je ohromná. A já říkám, no, ale tak jako musí to být úměrný tomu výkonu, co to má. A samozřejmě kilová mašina vám nikdy neodevzdá dotahovací moment 1700 Nm a povolovací 2050. Tam už musí být nějaká masa materiálu, která ten... A to je na tom vidět, jo, že když to chytneš do ruky, tak prostě vidíš, že tady to je prostě pevně dělaný, že to není nějaký plast, který se prostě rozlítne. A předpokládám i cítím to v tom vnitřku, že to je takhle super. No. To vidíte vlastně i na první dobrou, když si zákazník ošáhá ten stroj, za prvý ergonomie na výborný úrovni, částečně poumovaný vlastně prvky protiskluzový, převodovky ze slitiny hliníku, kvalitní kovaná vlastně vřetená. Jo, takže to jsou stroje, které doopravdy musí mít kvalitní vnitřky, aby obstály a hlavně vydrželi ty údery, ty rázy a prostě ty momenty. A díky té kvalitě může vlastně Narex i nabídnout tu 3letou záruku, protože si je jistý, že to prostě vydrží. Prosím tě, vidím tady ještě na stole různé redukce, takže ty jdou ke všem strojům? Jaký to vůbec jsou? Já jsem vlastně ještě neřekl, že i na tady ten nejsilnější rázový utahovák nabízíme redukci, v tomto případě je to zase obráceně na půlku. 3/4 na půlku, takže ano, ke každému stroji, co se těch rázových utahováků, nabízíme redukce. Jedna, druhá a třetí. Takže děkuju a vrhneme se na poslední část a to jsou dále ty flexky. Tak si je dáme před sebe a představíme si je. Tak, máme tady před sebou 3 aku uhlový brusky od Narexu a já tě poprosím, než se koukneme na všechny podrobně, dej mi nějaký info vlastně o společných vlastnostech těchto 3 strojů. To je zase vypíchnout ty společné prvky, no, aby jsme to nemuseli opakovat. Přesně tak. Určitě bych zase zdůraznil pro uživatele, že Narex v těch 60 V nabízí ucelenou řadu, takže 3 modely, jak 125, 150 a 230. Ne každá značka nabízí vlastně ty 3 varianty. Společnými prvky zcela určitě výkonný brushless motory, ale jsou navíc zapouzdřený, takže ochráněný proti prachu, protože jak všichni víme, brusky pracují v prašném prostředí. Jasně. Buď abraziva nebo kovový prach, takže zapouzdřený brushless motory i na nasávacích otvorech. Jo, je to všude. Chladícího vzduchu. Jasně. Tak jsou vlastně síťkový filtry, které zase eliminují průnik toho prachu do motoru. Jasně. V případě 125 se dá sundat komfortně takhle rukou. U 150 a 230 je potřeba povolit vlastně jeden šroubek. Jo. Samozřejmě jsou taky vlastně splňují ten účel, který jsem zmiňoval. Takže to jsou vlastně ochranné prvky proti prachu. Dál bych určitě zmínil doběhovou brzdu. Důležitý prvek, obzvlášť u 230,
kde je větší kotouč, je tam obrovská kinetická energie, když i elektrická bruska, která nemá dobyho brzdu, tak dokáže se točit klidně 2-3 minuty, no, než se zastaví. Takže tady máme vlastně zastavení během 2-3 vteřin. Mm-hmm. U tady těch prvních dvou, u 230, ta dobyho brzda vlastně dokáže i ten nejtěžší diamanták zastavit do 8 sekund, což jsou zajímavé hodnoty. Určitě. Ale mně je to komfortní, ale zároveň bezpečnostní vlastně prvek výbavy té brusky. Dále tady máme ochranný kryty, který vlastně můžete otáčet bez použití nástrojů. Jasně. Taky zajímavý, komfortní systém. A dále tady máme pro rychlou výměnu kotouče u všech modelů rychlou upínací matice. 125 má spínač s možností aretace. 150 a 230 mají spínač s ochranou proti nechtěnému sepnutí. Já tomu říkám pádlo. Tak, tak. Tady to jako vím, že to mají rádi bezpečáci opravdu, opravdu ve strojírenských provozech, že prostě nejenom protože je chráněný to zapnutí, ano, ale hlavně to vypnutí. Jakmile to prostě člověk pustí, spadne mu, tak vlastně to vypne a tím pádem, že mají ještě brzdu, to bezpečáci úplně milujou, že to hnedka zastaví. Přesně tak. Jo, ještě koukám na ty madla, tak, vlastně antivibrační madla u těch modelů. Je dobře, že jsi všiml, oni na první pohled i tak vypadají, tak fungují, jo. Ty antivibrační vlastně rukujeti, pro zajímavost, taky ne každá značka to nabízí. Možná si všimnu, že vlastně u každého modelu máš možnost zvolit tři polohy. Jo, což je zase práci. Super na tu práci, brousím, řebrousím, pravák, levák, prostě zvolím si polohu přídavného držadla tam, kam potřebuji. Ještě jedna doprava třešnička, nemám zkonzultováno samozřejmě v rámci záruky, ale tady ta 125, tak pokud by někdo chtěl ten spínač mít tady nahoře, ano, tak stačí povolit vlastně tady ty čtyři šrouby, které vám vlastně spojují motorovou skříň s převodovkou, pootočit. Aha. A tím pádem vlastně ono je to doupravy pravidelný. Takže to krásně pootočíte na tom převodu a tím pádem spínač máte tady nahoře. Jasný. Tak to jenom, že jsem vlastně získal tuto informaci, že to lze. Šroubky pasují po tom otočení, ale jak říkám, v rámci záruky nemám informaci, jak by se na to tvářili na servisu. Kdyby to před reklamací to namontovat zpátky. Před reklamací to otočit a zatřít šroubky baru, aby nebylo, že se to někdo šťoural. Když to teda vemu, tak vlastně my jsme už skoro prošli ty stroje, protože teda co je na nich jinýho, tak je to zapínání, kdy teda tady je prostě on-off s aretací, tady jsou ty pádla, ano, a odlišnosti jiný, vlastně jaký jsou odlišnosti? Tak určitě výkon, jo, velikost, výkon. Jo. Takže nejmenší klasická 125 a u 125 v tomto případě trošku moutnější, ale výkon je u této brusky 1000 W, což je ekvivalent vlastně 1000 W elektrický. Jasně. A co si budeme povídat, 1000 W už je docela silná 125. Jo. Oni dneska v elektrice existují samozřejmě výkonnější, i výkonnější 125, když mluvíme o elektrice, ale 1000 W vlastně v elektrice už je silná bruska. A tady ten motor 60 V, ten výkon 1000 W má. Pokud bychom ji postavili vedle vlastně 18 voltovky, tak na první dobrou ucítíte ať přiřezání nebo broušení, kartáčování, ten nadstandardní výkon versus 18 voltů. Prostě ta 60 jde do materiálu, nechá si strašně moc líbit. Lamelákem, když zatlačíte na materiál na svár, tak jako máte co dělat, abyste vlastně ji dokázali zastavit. Jo, s 18 zase se tolik prát nemusíte, abyste ji zastavili. Jo. Výborná ergonomie, přídavný držadlo a nadstandardní výkon. Myslím si, že tato 125, pokud někdo chce doopravdy jet kudlu s takovým malým strojem, tak je to stroj právě pro něj. Tak já si říkám, na ten průměr ta tisícovka jako je super, jo. Protože tam nic většího rvát asi sotva budu, fakt při malém procentu těch aplikací, a když pak, tak už zase, když to pak budu dělat furt, ať už nějaký velký broušení, kde potřebuji pořád, tak prostě zvolím větší průměr, protože je silnější a bude to s tím jednodušší. No. Tady jsem si akorát teď uvědomil, že jsme tenkrát zkoušeli v řezání vlastně nějakého profilu, myslím, že to bylo 3,5 na 3,5, prostě vingl, 4 mm síla materiálu, takže 35x35x4 touška,
a na jedno nabití vlastně jeli jsme jeden řez vlastně za druhým a udělali jsme nějakých 85-90 trůhelníčků, prostě jo, řezů, jako nabití, jako na jedno nabití, to je výkon jako prase, jasně. Jo, v kuse, no, jeden za druhým. Teď si vím, že vlastně tu brusku používáš, a teď mluvím všeobecně, řízneš 5 řezů, no, položíš, jasně. Něco montuješ, jo. Tam jedině, kdybys brousil velký plochy, tak pak asi ta baterka dostává čočku, ale... Ale tam je zase ta elektronika, která jde úplně v momentě, kdy ten akumulátor při té extrémní zátěži se zahřívá jako první. Nebo elektronika reaguje většinou jako první na přehrátí vlastně akumulátoru. Kor v takovém teplém počasí, jako je třeba dneska. Ale jenom ten výkon vlastně 85 řezů toho profilu, co jsem říkal, a to jsme se s tím nemazlili, jo, že bychom to nějak šudlali, aby to vydrželo. To už je doopravdy odpověď na to, proč ty akumulátory prostě mají tak ohromnou výdrž na to jedno nabití. No, jo. Jasně. Tady vidím, tu asi chceš říct, vidíš, že vlastně tady ta jediná z těch tří, ano, má tu regulaci otáček. Tam prosím, takže, se dělá tady. Ano. Jo, takže ty tři pracovní režimy, 4000, 6000, 9000 otáček se přepíná. Stejně jako u těch rázáků tady na patici. Využijete 100% při nějakých dořezech stavebních materiálů, kdy potřebujete trošku zvolnit a jet na přesno. Já jsem využil v regulaci tady té brusky, když jsem kartáčoval vlastně velký vlastně ocelový dveře, vrata od starých letitech, několika vrstvých nátěrů. Vysoké otáčky barů roztírali, napalovali. Jo. Ale když jsem zvolil vlastně ty nejnižší, tak to šlo krásně dolů. Zase využijete při jiných případech, prostě brousíte lamelákem nebo jinýma brusnýma kotoučema. Tou možností regulace ponížení těch otáček z těch maximálních zase eliminujete nechtěný nežádoucí zahřívání toho materiálu. Takže doopravdy regulace otáček u tady toho stroje můžu jenom vypíchnout a určitě se hodí každému uživateli při různých pracovních operacích. Jinak výkon té brusky zase 1500 W, takže výkon brushless motoru výkonu 1500 W. Ta největší má 1900. Zase je to ekvivalent plus minus vlastně 2000 elektrický 230. Dá se říct, jak nezastavení. Doopravdy ten, kdo si vyzkouší, tak je velice překvapený, jak si zase nechá líbit, jak i ten diamanťák do toho ztracenou bednění jde. Většina uživatelů, pokud jsou zvyklí používat 18 V, tak moc dobře vědí, že ty úlohové brusky při těch 18 V, ať mají sebe větší kapacitu, tak ten výkon motoru tam není a přeci jenom si nemůžou k tomu materiálu tolik dovolit. Ale v momentě, kdy si vyzkoušíš 60 V, ať se jedná 125, 150, no 230 model, tak jsou milé překvapený, jak můžou, prostě se můžou chovat, jako by měli v ruce elektriku. Jo. A chtěl bys ještě něco dodat k těm flexkám? Jenom pro posluchače, 125 má prořez cca 3,5 cm, 4,5 150 a dominuje samozřejmě 230 8 cm prořezu. Takže bohatě stačí na většinu stavebních vlastně materiálů, zámkovka, ztracený bednění. Určitě doporučuji všem posluchačům, pokud by cítili potřebu, že využijí vlastně a že by potřebovali ke své práci vlastně jeden z modelů, o kterých tady dneska byla řeč, že pokud se ho pořídí, tak určitě neudělají chybu, protože ten výkon a i ta výdrž toho akumulátoru na to jedno nabití je super. Ty stroje odvádí dobrý nadstandardní výkon a i práci. Jasně, já k tomu dodám, kdybyste si chtěli ty stroje vyzkoušet, Jirka to tu zmiňoval, ale zároveň Jirka ty stroje předvádí. Takže pokud byste chtěli ty stroje si vyzkoušet předtím, než je koupíte, abyste se přesvědčili, co opravdu umí, tak není nic jednoduššího, než buď přes vašeho autorizovaného prodejce nebo přes stránky na Rexu, najít kontakt na Jirku. Předvaděče nebo na obchodního zástupce. Přesně tak a domluvit si schůzku a ty stroje vám předvedou, můžete si vyzkoušet, co opravdu zvládnou, protože byli jsme všichni milé překvapení a zase se to posunulo o kus dál tou 60 a myslím si, že jako bude každý příjemně překvapený. To doufám. Tak jo, hele, já myslím, že jsme to probrali všechno. Já ti moc děkuju za návštěvu. Já děkuju za pozvání. Takže
Děkuju vám moc za pozornost. Doufám, že jste si tohle video užili stejně jako my. Mrkněte na naše další sociální sítě, na Facebook na Rex, fanoušci.cz.sk, na Instagram, na TikTok. Budem rádi za like, koment, sdílení. Takže díky a nakonec se mu to ukrad. Modrá je dobrá. Nezapomeňte, že modrá je dobrá. Nezapomeň. Ahoj. Ahoj.